My jsme firma BTL, už jsme na trhu 30 let a naše hlavní poslání je pomáhat lidem. Jsme hlavně výváři, jsme parta chytrých lidí a jsme hlavně ta parta, která tvoří ty nápady a pak je dokáže dotáhnout do profesionálního výrobku. S Alsou spolupracujeme zhruba roka půl a došlo to tak, že jsme hledali smysluplnou spolupráci, kde bychom vlastně našimi mašinama pomohli zase přímo nějakým pacientům. A to Alza úžasně spojuje, protože se stará o pacienty s ALS a rehabilitace je s jednou z podstatných terapií, které vlastně pacientu prodlužují přímo život. Přístroj R-Force byl vyvíjený pro neurologické a ortopedické pacienty, takže jsem rád, že si ho Alza vybrala do svého portfolia. Antigravitační chodník pomůže pacientům opět chodit, umožní jim prožít novou radost z pohybu. Protože jsme zjistili, že těm pacientům hlavně překáží ona, ta gravitace při tom správném tréninku nohou, když ty nohy nějakým způsobem jsou méně funkční. No a proto jsme vyvinuli tady tu mašinu, která vám tu gravitaci minimálně sníží, můžete si v ní až trochu zalítat a moc tu spolupráci užíváme.